No, přátelé, já mám radost, že ten koncert se tak jako hezky konečně rozjel a že už snad žádné nástrahy nás nečekají. A já teda jsem opravdu nadšen a myslím si, že všichni chlapci a dáma z našeho orchestru též, ale možná, že i vy se nacházíte v podobném rozpoložení, ale teď je třeba si uvědomit takový důležitý fakt, že ten koncert v jednu chvíli skončí. A to bude teda pro vás dost velký šok, protože se, jak si dostaneme před barák. A budeme před barákem. Líp bych to neřekl. No. No a tam nás samozřejmě obklopí ta realita toho všedního dne, že co dne, noci. No a to je samozřejmě příšerná věc, protože to jsou nekonečné hodiny, jak to překlepat do toho rána, že jo. To je, každý na to má nějakou svoji metodu, ale je to dlouhé, ale v každém případě pak přijde to nejhorší a to je to ráno. To kalné, šedivé, hnusné, nepěkné. Až bych řekl ošklivé. No. Ráno. No a samozřejmě to je jako vůbec to nejtěžší, takže my vám teď chceme nabídnout píseň, která by vám možná... Já taky. Pan Zbrožek taky. Která by vám možná mohla pomoci to kalné, šedivé, nepěkné, ošklivé ráno překlenout. Zhluboka dýchat, vypnout prsa, břicho zastrčit. Zhluboka dýchat, raz, dva, tři. Vykročit rázně, levou, pravou, paži při paži. Vykročit rázně, raz, dva, tři. Hodné dítko časně vstává, lenosti se nepoddává, raní ptáče dál doskáče, bez práce nejsou koláče. Hodné dítko časně vstává, lenosti se nepoddá, k tomu předpoklady dává naše nová metoda. Ráno tělo do pohybu dá, se nám rozproudila krev. Když jsme v tom, tak hned si zaspíváme. Zpěv je přeci ušlechtilý zjev. A proto ve hře hledej zálibu, holduj tanci pohybu, rytmicky la la la, srdce pracovat má. Kdo se sportem rozjaří, mívá růže ve tváři, sportuje la la la, rukama nohama. Láska srdce moří, organismus hoří, láska ničí tělo, je by sílit měla. Jsem se rozespíval tady. Nejlépe se rozjaří, kdo na jaře veslaří, rybaří, la la la, a v září bruslaří, v prosinci lyžaří. Láska srdce moří, organismus hoří, láska ničí tělo. Si dělej vlaska, ale tady seš se ve smetance. Nejlépe se rozjaří, kdo na jaře veslaří, rybaří, la la la,
a v září bruslaří. V prosinci lyža, v prosinci lyža, v prosinci lyža ří. Ježiš. Zmizel Martin Zbrožek. Mizí. Děkujeme, děkujeme, dámy a pánové.